Probylo třetí den Ambrolympiády v Rokycanek. Atmosféra hlasná, soutěžící tvrdě trénují a čeká je další disciplína. Je? Slepá ambrosvačina. Utkají se mezi sebou divadlo 1 a muzikál 1. Ten, kdo toho sní nejvíc do časového limitu, vyhrává. Soutěžící u prvního stolu už začínají i u druhého. No, to moc. Divadlo 1 vypadá, že mu to moc nechutná, ale snaží se, aby porazil muzikál 1. Přitom muzikál 1 se snaží co nejvíc do toho do sebe narvat, aby nemuseli zažívat tu nechutnou chuť. Věřte mi, zkoušel jsem to. Divadlo 1 se zdá, že mu to docela najednou i chutná, natož muzikál 1 se snaží o 106 zabíjet tu hnusnou chuť, jak to tak vypadá. Ale zatím slepým to docela dobře jde. Je to překvapující pro nás? Ano, opravdu jsme čekali, že to bude o trochu těžší pro ty, co budou slepí, akorát vypadá to, že mají dobrý navigátory. No teď to tady trochu zakolísalo, ale myslím, že dobrý. Jako, já bych to nedala. Já myslím, že muzikál 1 si krásně poradí, ale divadlo 1 se stále nevzdává. Zatím hodnotím dobře. Porota vyhodnotila, že vyhrává muzikál 1! Mám vítězný tým Muzikál 1. Jak se cítíte po vaší výhře? No tak samozřejmě jsme za to rádi. Hodně jsme se snažili a děkujeme za to, že jste nás přijali do téhle výzvy. A vy? Je to po té týmové práci a my jsme dobrý kámošky, takže to šlo dobře a bylo to fajn. Myslíte si, že vyhrajete celou Ambrolympiádu? No tak jako mohli bychom, ale když to nepůjde, tak nevadí. A vy? Jo, musíme mít velký jako cíle, ale i tak je to dobrý. Máme tady hotovo, takže jsme rádi. Jak to, že jste prohráli? Tak byla to chyba tady mé. Já si myslím, že to nebyla moje chyba, podle mě jedla moc pomalu. To si nemyslím samozřejmě, myslím si, že mě málo krmila. Jo, ona říkala, že je pomalejš trošičku, tak jsem zpomalila. To jsem neříkala. Aha, tak to je tady spor. Myslíte si, že to můžete napravit a vyhrát celou Ambrolympiádu? Tak určitě. Samozřejmě. Jak jinak?